My jsme přijeli ze vzdělávacího a kulturního centra z kláštera Zbroumova, kde máme vlastně Majvaldovu akademii, která se věnuje hlavně environmentálnímu vzdělávání. Jezdí za námi školy, školky, ale i studenti ze středních škol a vysokých škol. A sem jsme přijeli na pozvání Masky Králové Dvorsko s tím, že nás pozvali, protože se poslední dobou věnujeme hodně klimatickému vzdělávání, což znamená, že radíme pedagogům, jak změnu klimatu, takové kontroverzní téma nebo těžké téma vnést do výuky. A v rámci tady klimatického dne jsme přijeli představit novou metodiku, která vznikla společně s Dětmi proti suchu, kde jsme tady konkrétně představovali jednu aktivitu, kde se děti dozvídaly rozdíl mezi meandrujícím tokem a mezi tokem narovnaným. Co je pro přírodu lepší a co pro lidi, kdy hrozí větší povodeň, kdy menší, co podporuje víc biodiverzitu a méně a tak dále.